Vítám vás u dnešního videa, no a máme tady další vlog a tentokrát to bude fakt speciální, protože tady máme derby pražských S mezi Slaví a Spartou Praha. Už ve čtvrtfinále MOL Cupu se setkají dva největší český týmy, no a ten, kdo vyhraje, tak pravděpodobně vyhraje úplně celý MOL Cup. Vlogy se vám líbí, takže tady nezapomeňte na like a odběr, no a nebudeme to zdržovat a jdeme na to. Let's go.